Tak utkání je hrozně, hrozně pro nás těžký a je smutný to hodnotit. V podstatě, když jsme se snažili udělat maximum, vedli jsme 1-0, bohužel pak jsme udělali chyby vzadu a pustili jsme soupeře, který byl v 10 do hry. K nervozitě přispělo z mýho pohledu vedení utkání, kdy my jsme nedisciplinovaní se dostali dokonce do 9, kdy jsme dostali 2 červené karty. Z mýho pohledu druhá penalta rozhodně nebyla, ať se každý podívá na videu. Nicméně nebudeme brečet, prostě jsme dneska prohráli 4-1. Chtěli jsme se přiblížit vedoucí kopaněně, ale asi jsme na to dneska neměli a bohužel jsme dostali 4 góly a prohráli. Je to velká škoda. Vítězství cenný, samozřejmě 3 penalty, někomu se to může zdát hodně. Já myslím, že všechny byly, nevím, tady samozřejmě byla nějaká sporná druhá, jestli byla venku, nebyla, těžko z té strany posoudit, ale prohráli jsme 1-0 a chtěli jsme být aktivní. Myslím si, že jsme nějakým stylem hráli, byli na balonu a z věci, kterou hrajou Královice klasicky, že jo, na formáčkách nějaký centr protažení a nabíjající další hráč a jsme se nechali vyloučit, že jsme do 10, dostali jsme góla na 1-0 a pak jsme udělali break na 1-1 a otočili jsme to, pak druhá půle mě trošku zklamala herně, samozřejmě Královice asi už trošku rezignovali po 4. gólu a my pod zkušeností se Zličínem zase jsme to už nikam neotvírali. Těžký utkání od začátku, my víme, že Královice hrajou fotbal. Je vidět, že mají něco nacvičeného, zase sice jsme si na to měli dávat pozor, ale hned první akce, nebo já nevím, kolikátá to byla, jaká minuta, center formáči vyhrává hlavu, kterou prodlužuje a tam Zelí pozdě možná nemusel ani do skluzu, takže hned červená karta, začátek teda těžký pro nás, pak penalta, nevím, tam jsem nedoběh ani, nebo neviděl jsem přesně, jestli to penalta byla nebo nebyla, rozličí písknul, proměnili jsme na 1-1, druhá penalta, to si myslím, že bylo dokonce i venku a, no a třetí penalta jasná na Chryse, takže já si myslím, že vítězství těžký. Je vidět, že i Králice v 9 hráčích, co měli vyloučený pak sice za řeči, tak i umí hrát fotbal, i na nás to občas chvilku stačilo, my jsme pak přestali i běhat a vítězství, děkujeme hlavně za vítězství a za 3 body. Já jsem to říkal po Střešovicích, že jsme museli přehodnotit plány, protože já jsem říkal před sezónou, že bych rád, aby jsme byli do 5. místa, že se to snad podaří. Samozřejmě začali jsme tak, jak jsme začali tu sezónu, dostávali jsme laciný góly, já myslím, že fotbal jsme úplně špatný nehráli, nicméně samozřejmě Bábovka chyběl, protože je to rychlostní typ. Hráli jsme tam chvílema trošku anarchii a nějakou kombi nebo něco, co chceme hrát, tak jsme hráli, toho jsme vydrželi a teď samozřejmě ty góly, dostáváme méně gólů a těch gólů dáváme přibližně stejně, ono to jsou furt 2-3 góly a ono je pak rozdíl, jestli dostanete 1 nebo jestli jich dostanete 5. A tak ona to není první penalta, že jo, moje je to asi teďka, to byla myslím 12. v týhle z té půlce sezóny, takže ten stres už je jiný, ještě jsem měl trošku motivaci proti Péťovi Řábkovi, se kterým se znám odmala, takže to bylo jasný, že tam půjdu a 3 proměnění, tak jde to. Co k penaltám, no, kope Zdeněk Vršecký, spolu jsme hráli asi 12 let zájezd, byli jsme spoluhráči, je to pro nás jako velmi pikantní, ale bohužel udělal to 3x dobře, 3. jsem měl skoro na ruce a bohužel byl dneska lepší a soupeř zaslouženě vyhrál. On Péťa ví, že se na golmany nedívám, takže tak, jenom v hlavě si to srovnat, kam to kopnout. My sice přemýšlíme, že chceme hrát ten atraktivní fotbal tamhle podle Rudikáleho, ale musíme to chytit od začátku, no. Možná, kdybychom chytli ten začátek, tak že bychom hráli 3., 4. flag, sice teďka jsme tam, ale to je jenom, že máme nějakou sérii. Vypadá to, že budeme mít nejvíc bodů, co kdy Cholupice měli v historii, takže to asi nejde nehodnotit kladně, nebo kolik byla ze začátku ta série a jediný vítězství se 100 důlkama, tak tam udělat občas nějaký bod, tak asi jsme mohli se tam někde přetahovat s kopaninou. Pokud skončíme na 2. místě, tak se nemáme za co stydět. V přeboru hraje 16 týmů a myslím, že 2. místo je úspěch. Chtěli jsme to udělat trošku dramatický, ale bohužel ztrácíme 7 bodů, jak říkám. No, za 14 dnů se budem těšit na kopaninu. Doufám, že to bude dobrý zápas a tím lezu všechny příznivce Královic a kopanina, aby se přišli podívat.